Čau lidičky, mám 6, teda 5 odběratelů. A dejte mi prosím další. Prosím. Hele. Ztracený prácha. Ale ten mě nemá rád. Ten mě nemluví jako práchu. Sakra. Hele, brácha. Co? Tady kama. Tady bratr. Ty takový prusér. Co jsem měl dělat? Neměl jsem nic někam, kámoš. Teď otálíme bráchu. To je kámo. Co děláš? Ty, co děláš? A tu bude mít 6, 7. Lajko. Teď už to má, ale jenom má to jiná, má to dávno, má i víc, ale dohromady něco má 67. Víš? Aha, ale máme průser. Víš, podívej, kde máme průser? Počkej, to je na všechny průser. Sakra. Straj. Tung, sahur, da, sahur. Sambolimo kokomel jsem byl. Čuk. Tak, jdeme, čuk. Tak, tam půjdeme tohle. Ne, to nechci. Čuk. Mám si vzít to. Asi to. Čuk. To ve skřínce nejde otevřít. Pomoc. Tak nic. Čuk. Tak, jdeme spolu na ran. Doufám, že to vám to líbilo, ale zatím ještě počkáme. Dobrá voda.